Seznamte se, tohle je Samuel z Přepich a pišní se titulem první miminko narozené v Rychnovské nemocnici v roce 2024. Na svět přišel 2. ledna před půl devátou ráno. Je to chlap, jak se sluší a patří. Vážil více než 4 kg a měřil 53 cm. Tak samozřejmě, Miminku, přejeme jenom to dobré a děkuji rodičům, že si vybrali naši porodnici. Rychnovská porodnice pod vedením primaře Šandora má za sebou úspěšný rok. Měsíčně se tady narodí desítky dětí. Stala se vyhledávanou porodnicí maminek nejen z našeho okresu. Rodit sem jezdí maminky z Hradce Králové, Náchoda i sousedních krajů. Je to nejen díky nedávno opravenému zázemí, ale především díky špičkovým zdravotníkům. Počet chlapečků lehce přivýšil počet holčiček. Díval jsem se do statistiky a Těžším uh, miminkem bylo miminko, které váželo 5,25 kg. Mezi holčičkami bylo nejčastější jméno Sofie. Mezi chlapci zvítězil Matyáš.